Thank you.
který už s námi hraje nějaký pátek. A společně s námi vám zahrajeme chorál, který pochází ze symfonické hudby. Byla napsána na začátku 20. století. Je to cyklus Planet, který napsal britský skladatel Gustav Holst. A vy dnes uslyšíte část z planety Jupiter. Má přinášet radost, tak doufám, že vám kousek té radosti v tuto chvíli přineseme.